Nazdar, nazdar, tak jen spůrli spend time a dneska tady máme dalšího Tekena a taky posledního, respektive jenom jakoby před pauzou. Pak bude pauza, tak měsíc a půl a někdy v půlce května bych možná začal po nebo před Craftconem bych mohl začít zase vysílat. Je to způsobený maturitou, o které básním už několik dílů, prostě z ní mám respekt, trošku větší. No a kohože dneska máme? Dneska máme Violeta. A vezmeme se k němu, jelikož mi všichni říkali, že už bych mohl přestat používat Forestlova, který ho mám strašně rád, tak si vezmeme někoho náhodného se mi brát nechce, protože to bychom pak strašně failovali. Ale já bych vzal, koho si vezmem? Já bych si vzal Shayu, ona je docela prej dobrá. A ráda ji používá moje přítelkyně, strašně ráda za ní hraje, takže bychom mohli zkusit. A jdeme rovnou proti Boskonečové a Shimizu. Za Violeta jsem ještě nikdy nehrál vůbec a přijde mi jako strašný gej. Možná se si mohl dát jiný obleček. Tak si ho pak dáme, až budeme opakovat, protože myslím si, že s touhle dvojkou budeme určitě opakovat. Tak pojď se ukázat, Ježíši Shimizu v růžový. Tak pojď. OK. To zatím se mi líbí. Tak mi nefunguje. Funguje mi levá páčka. Vůbec mi nefunguje, kde nereaguje levá páčka, tak budu muset hrát na šipkách. To je divný teda, ale... Tak jo, no. Pardon, jsem trochu unavený, takže to jsem teď přišel z práce. Ale auuu. Violet se mi zatím líbí. Líbí se mi jeho kopy. Au, ale měl bych si vzít. Tu, Shayu. Líbí se mi, jak má to podobný jako právě Forest Loess. Takový ten kopanec ze zádu. Já normálně možná hraju na šipkách, jenom jsem si to neuvědomil, protože jsem zase nehrál týden. Au! Skonoviči. Tak, pojď. A má strašně nějaký pomalý kopy, mi přijde. Zda, klamiš, teda myš, toho ovladač. Ho, dobře ona. No dobrý, tak mu urvu hlavu, má jasný. Takže začátek byl rychle, jako vždycky, a pak to prostě bude stupňovat. Proti tomu jsem už, ne, tak proti tomu jsem ještě nehrál, ale ten Nick se mi zdá povědomý. Nemám tady nic pití, mám tu jenom kolu, tak se aspoň napiju, protože jsem celý den dneska nepil pořádně. Si, oj. OK. Tak čeká poslušně, ne? No, dobrý. Můžem. Myslím, že se vykryju. Jo, Rogers, máme medium? Máme medium, já se vždycky musím kontrolovat, protože... Pak člověk to překlikne ani neví. Au! Shayu. Dobrý, jak už. Je to dobrý. Shayu je dobrá, to je zprava. Už chápu, proč za ní přítelkyně hraje. O, ty krásné, krásné KO. Je, co jsem to udělal? Yep. Jo! Pane borec! Pane velký borec! Ale až na to, na té hadříčky, tyjo. Té hadříčky jsou fakt strašný. Navíc plus je nějaký aft. A strašně špatně se mi mluví. Sebastian a Tiger z Team Sommelier. Každopádně maturitu zvládnem. Ještě se teda samozřejmě můžete těšit na Assassin's Creed, navíc, který vyjde... Wow, krása. Který vyjde v pátek. A pak budu mít kompletně pauzu. Ono to je teď s náma celkově těžký, protože...
Jediný, kdo pořádně natáčí teď je Wizardy. Jelikož to, Body taky má maturitu. Zork má teď taky takovou nějakou krizi a Laxim to samý, takže je taky špatný. Každopádně Wizardy teď to za nás obstojí nějakým způsobem. A... Au. Okej, šajdu. A já samozřejmě místo Let's Play budu aspoň dělat recenze. První recenze, na kterou se můžete těšit, tak bude na novýho Sonica, který se jmenuje All Stars Racing Transformer. Prostě autička klasický, jaký znáte nejspíš. A na Wii U právě. Vypadá to jako pěkná super hra. Určitě se můžete těšit na recenzi. A pak budu ještě recenzovat právě samotné Wii U a Zombie U. Jakoby. Je to sice možná trošku opožděně, ale myslím si, že zrovna, když je to jako docela novej, ještě furt kus hardwareu, kus konzole, tak myslím si, že zpětně ho trošku recenzovat není špatný. To samý i u Zombie U, jelikož je to v podstatě hlavní hra, která byla na Wii U jako první. A taky bych chtěl připomenout, že zítra je Nintendo sraz, což je... Zítra. Je Nintendo sraz, což je takovej sraz prostě lidí, co má rádo Nintendo. Co má třeba 3DS, nebo má i starý konzole. A bude to v českém tom, v českém muzeu LEGA. A bude to v Praze, přesně nevím, jaká je adresa. Určitě si to najdete, případně na internetu, prostě Nintendo sraz, to zkuste najít na Facebooku. Událost. A je to prý největší muzeum v Evropě, či co jsem četl. A bude to právě i zároveň taková jakoby lunch party s... Wow, to bylo hezký. Lunch party nové hry právě na Wii U, Lego City Undercover. Takže koho tohle co zajímá, bych určitě jako doporučil tam, se tam zajít. Hlavně tam budu já a bude tam právě i celý tým Indiana a tak dále, takže se máte rozhodně na co těšit. Tak teď postupujeme docela dobře. Zatím bych nás okomentoval jako, že jsme dobrý tým. Shiyu a Violet, Mr. K.O. Koliká ta je to stage už? Stage 5. Toto docela jede. Kazuya. Budem dát na prdel. Nějakou chytačku, jo? Se vždycky skloní, když se došlo. Dobré. Takový lehký kopanec, co? Jde dole. Pojď. Tyjo. Ten Violet je hodně dobrý, líbí se mi tyho kopy. Nemá ani špatný ty ruce. No ty krása, o tom mluvím. Bum. A to šel, jak bysme. No umí nějak nabíjet ty náramky, ale já nevím jak. Dobré. Dneska nám to jde docela rychle, ale musím zaťukat. Jelikož, jak se znám, tak se zasekneme u Dinpache a Heiacho. A budeme to zase přeskakovat. Love Chang. Chang. To mi připomíná, kouká tady někdo na komunity?
Community, výborný seriál z prostředí komunitní školy. Co má zase v ruce, to je nějakou rybu, ne, nebo... Když jako tematicky se to návod hodí, ale aby... Já nevím, co to je kus masa nějaký. Ale na zadek. Stačno, je to nemůže, au. On má zase lahev. Kone, vypadá nějaký frantík teplej. Frantíci jsou teplí. Jsem rasista, ale frantíci jsou teplí. Au. Prima za to, že jim nadávám. A hlavně nemám nic proti těm geům. Má to nadávka. A umře už! A dobře, taková ťavka. Čau. Ještě taky spadla. Tu akce. No, to máš za to, že se mnou zahráváš. Čau. Jo, taková kopačka krásná v těch balerinkách, nebo co to má. Krása. Tak jo. A teď pojďme na toho šmejda, na ty šmejdy. Dáme na první pokus, co je na to? Dneska se cítím, že to bude fakt krátký. Sice je to poslední díl, takže by měl být dlouhý, ale jakoby před maturitou, před pauzou. Ale pojďme na to. Začátek je dobrý. Au, začátek je podobný. Ah, dobře. Šaj. I začátek je furt dobrý. Už ne. Dobrý. Jo, pojď, šaj. Jo, dobře. Jo, dobře. Já už vidím, jak se zaseknu u Ogra. My jsme to dali? Já jsem to říkal, že dneska dáme na první pokus. Jo, pánové, to jste si teda pěkně. Pěkně teda, moc nepředvedli. Tak, teď nás čeká Ogre. Ono jako... Ogre je v pohodě, ale pak přijde June a to jsme všichni v high. U Ogra hlavně nikdy nevíte, kde je krčený a kde ne, on vždycky jak pohnutej. Au. Ale kušuj, šáru, pojď na scénu. To ona dává strašný rány, tyjo, to si vůbec s nikdy nevědomil, na slečnu to dává fakt hrdy, tyjo. Dává opět dobrý komba, si myslím, tyjo, fakt slečna je dobrá. Jejejejejej. Vždycky jak se rozjede, tak na kušu při. Jak dostal do huby, ou. Tak umři. Na soustředěnost. Ah.
dostaň, ty krám se ještě, ne, že mě dáš, ty, už nejde, dobrý. Tak, zatím furt jeden, tyjo. Hele, tohle je asi nejlepší dvojka zatím, co máme. Tak Jun, no. A tady teď skejsne minimálně tak na 10-15 minut, já už to vidím. Ne, já to nechci, nechci to vidět. Ne. Říkám to, už mi dává hrdy. Ne. Šau. Dobře, šau. A už vidím, jak pak Unknown mi dá na hubu. Tak jo, no, tak. No tak, něco jí udělej. Ne. Šaju, poslouchej mě. Tak, přesně. Tak, a teď dát Unknown, kterou nedáme. Furt jede prostě a ona vůbec mě nenechá. Ne. Tak já myslím si, že si můžeme nechat tuhle dvojku, jelikož se docela dost osvědčila. Takže si dáme tag a dáme si hlavně na něj jiný kostým. No, ono tady není moc čeho vybírat. Ale tak dáme si takovýhle uchylný kostýmeček. A k němu si vrátíme zase Xiaoyu. Ona byla dobrá, osvědčila se, tak si to s ní ještě zkusíme. Porazíme s ní Jun a Noun. Tak jedeme. Kazama. Jedem. No ježiš, to co to je za obleček. A zase mi dá... Jdu hned první kila, už to vidím. Ne, cože? Dobrý, KO. Tak, pardon, že přitom nemluvím, ale vždycky člověk se jak soustředí. Dobré, první kill. První to, on já. Jo, žeby. Pojď! Čau! Nechtě! Dali jsme to! I lidi, tohle je náš rekordní, možná v prvních dílech jsme si trošku věřili, protože tam jsem ještě tak nějak byl normální. Boskonovič mi fakt sednul. A teď musím říct, že Violet je týpek a Xiaoyu je ještě větší týpčice. Takže, super. No a teď se pojďme podívat na další konec.
Gentlemen, welcome to Violet Systems Laboratory. You have been given the esteemed honor of helping us test our latest in robot technology. The Super Combat DX. To wrap up our little session. Drat, I hadn't installed the devil data yet. Sore mita koto ka? Josen kono teido yo. Well, no matter. This night will still end poorly for you. Excellent. To je šmejt. No, takže aspoň vidíte. Pak tam je to, tam je ta jakoby hra s tím kombotem. Taky trénink a tam ho můžete expit nebo jakoby učit ho. A má víc komp a pak jakoby se z něj stane fakt jako sonaj ten. No anyway, tak jdeme se podívat, co nás čeká vlastně po takových jakoby prázdninách, nebo prostě po té pauze. A takže offline mode, arkáda. Ups, dobrý. Už mi trošku blbne ovladač, protože je vybitej úplně. A takže tak. A po prázdninách se můžete těšit tedy na Rogera Juniora, na Ravena, který vypadá jako Blade, Bruce, Steve'a, Paula, Boba, Minu a tak dále. Určitě budou zase nějaký streamy a zkusím se taky dodat skrz tu dobu, skrz tu moji pauzu, dodat ty dva, Michelle a Sebastiana, znova jako Let's Play, ale uvidíme, jak se mi to vyjde, no, všechno, protože teď to je takový složitý. No nic, tak já se s vámi loučím, díky moc, že jste se mnou vydrželi, tolik dílů, tolik prostě různých blbůstek kolem a uvidíme se tedy někdy v květnu. A samozřejmě ještě na PlayStationa, teda PlayStationa, u Assassina, proč jsem řekl PlayStation, nevím, u Assassina a u nějakých recenzí a případně na nějakých akcích. Tak jo, mějte se krásně, skládejte básně a see ya guys!